Dobrý, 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 je to tam, pánové a dámové. Ne! Tak to je vřítí. Já vím, že nejsem vůbec zaostřený. Možná jsem, ale sakra, to by byla náhoda, mám rýmu jako cecek. Super přirovnání. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další royálko, další opening. Další bitvy, další všechno, ale ještě než začneme. To všichni čekají, jak jste dám nějakou hrozně velkou lékovou hranici. Ne. No. Ne. No. No, no, no. Ne. No. How no. No. Ne. No. Dámy a pánové, je dost pravděpodobný, že v příštím videu budu zase žebrat, ale vím, že se na to dost stěžujete, takže v tomhle videu nezažebrám. Mám to tady i poznamenaný ve lístečku. Dneska o lajky nežebrám. Protože je to čistě na vás. Já si neřeknu, neustanovím si žádný číslo a vy tam prostě zkuste nasolit lajků, kolik to jen půjde. Třeba ho dáte, třeba ho nedáte, uvidíme, kolik se jich tam sejde. A jo, už jenom tímhle s tím jsem zažebral, takže like jako pán. Tak, jakoby nestačilo to špatný přirovnání ze začátku, nebudeme to dál okecávat, jdeme rovnou na to. Mám tady úžasný opening. Máme tady magical čestky, dvě, ty od Supersilu, ty free, dvě silver čestky, dvě gold čestky, dvě free čestky, jednu crown čestku, jednu clan čestku, jednu grand challenge čestku a jednu tournament čestku. Bude to zajímavý, rozhodně ještě o čem povídat, jdu to otevřít všechno. Začneme těma nejhoršíma, začneme silver čestkama, s tím už mi mimochodem jednou padla legenda, o tom už jsem mluvil, to je jedno. Druhá silver čestka, teďka bych dal třeba ty free čestky, přestože free čestku mám mnohem radši než gold čestku, nesnáším gold čestku, ale vezmeme teď gold čestku, takže první gold čestka, nic, ve free čestkách taky nic nebylo, ale to jste si určitě všimli. Druhá gold čestka, furnejská, taky nic. Tak, teďka buď magical čestky, nebo crown čestku, nebo tohle. Rozhodně vezmeme tuhle tournament čestku. K tomu ještě tohle musím zrovna okecat, dámy a pánové. Já jsem si po zhruba půl roce, opravdu hrozně dlouho, několik měsíců, jsem si po několika měsících řekl, jdu si zahrát v turnaj, potrénuju si, bude to sranda, tak jsem si napsal tady do vydávání free, vyšlo mi tam tady ten turnaj, který zase hrálo se o nejmenší počet karet. Z 50 lidí třetí místo, furt mám medaily, je to v celku dobrý, ale spokojený nejsem. Vidíte tu jedničku, ty čtyři tečky, mě to tohle týpka mečlo třikrát po sobě, raz, dva, tři, čtyřikrát po sobě. Já jsem čtyřikrát po sobě jel s tímhle týpkem a vždycky jsem prohrál, protože hrál Sparkyho, já jsem absolutně neměl šanci s tímhle, s tím svým deckem. Dobře vypadá to, že měl. On to i dobře hrál, jo, ale... Ten týpek, prostě ten Sparky, kdo by čekal, že bude hrát Sparkyho, takovou prostě sračku na kolečkách. A úplně mě tím doďobal, vždycky na tři, nebo na dvě, nebo jo, i na jednu je tady. Pak, ale my jsme se setkali víckrát, tady bude defeat, zase on. Takže pětkrát, šestkrát minimálně v tom turnaji jsme se setkali, s tím, že čtyřikrát po sobě, když jsme byli potom nahoře. Takže já jsem čtyřikrát po sobě ztratil zhruba 20 pohárků, takže jsem šel o 80 dolů a on šel o nějakých 100 nahoru. Takže ve skutečnosti bych vyhrál, kdybych ho porážel, kdyby to mečovalo aspoň spravedlivě, jo. Takže takhle jsem skončil třetí, měl jsem hrozně šanci být na druhém místě. Byl jsem na druhém místě docela dlouho, jsem se tam držel, než mě chytli ty meče s tímhle s tím idiotem. No nic, to otevřít třetí místo, potrénoval jsem si, bylo to v cejku. 4 mortary, 5 tesel a 1 goblin hat. Přesně pro tohle jsem se celou hodinu snažil. Úžasný. Máme tady teda Grand Challenge čestku, máme tady Crown čestku. Jinak se omlouvám, že mám takovou rýmu, je to fakt jako děsný, ale musím natáčet s každém počasí a v každém zdravotním stavu, abych donášel často videa, i přesto, že tomu tak není. To je jedno, 600 goldů, 4 gemy. 36 kanonů, 37 knightů, 8 dart goblinů a jednou freeze. To je crown čestka, tam mi to ještě nějak tak nevadí, že ta legenda nepadla, ale v těch magical čestách a v té clan čestě něco padnout musí. Request Nemesis Zep, protože bych ho docela rád dal na 12 a jdeme na to. Dámy a páni, Grand Challenge, já nevím, co mám otevřít dřív, já se podívám, dovolte. 270 karet, tak rozhodně vezmeme dřív Grand Challenge čestku, tady je aspoň víc goldů. 5000 goldů, 3x elixir kolektor, 4x heal, 4x giant, 7x barbarian hat, jednou golem a 160x, 6x minion horda. Grand challenge nic, máme tady novou Mega Knight challenge, na tu bude stream, ale to začíná až za 2 dny, takže jo, bude stream, co máme dneska. Ach jo, středu. No doufám, že se na tohle koukáte v tu středu. Clan čestka, dámy a pánové, 1620 goldů, 1 mega minion, 9x Valkyrie, 1 baby dragon, 1 X-Bow, 1 Pekka, co to kurňa bylo za sérii 3 epiků po jednom, tak tady už je jasný, že legenda nebyla, no 17x Vizard a 240x Kanon. To mi to nemohlo dát třeba 3 epiky dohromady a potom k tomu nějakou legendu, jo, to nešlo.
Dobře, nešlo, v pohodě, nezlobím se. Budu se zlobit až teprve potom, co mi tady nepadne nic v Magical Chestech, ale já doufám, že padne. Zlobit bych se vlastně ani neměl, ty čestky jsou zdarma od Supercellu na přivítání 2v2, který zase běží. Nebudu se snad zlobit, OK. Mělo by tam něco padnout, nebo mohlo by. 1200 goldů, 10 kanonů, 2 goblin haty, 2 healy, 6x tombstone, 84x tesla, 15x peka a 4x bowler. Blbý. Tak, tady máme nějakou ruku, brofist, tak uvidíme, jestli to doplníme i na té druhé straně. Takže 1200 goldů, 1 battle ram, 33 betů, 5x tombstone, 6x hog rider, 60x miniony, 13x heal a 5x xbow, díky. Řekl jsem, že se zlobit nebudu, mlčím, ok, ale to byl fakt jako, lidi, neříkejte, že tohle nebyl pěkný opening, já jsem fakt měl úplně všechny možný čestky, který jsem mohl mít, měl jsem zaplněný kurňa, měl jsem zaplněný čest sloty, měl jsem crown čestku, free čestky, měl jsem tady magical čestky dokonce ze shopu, což už je takový bonus, měl jsem clan čestku, měl jsem challenger čestku, měl jsem tournament čestku, já jsem měl opravdu všechno a teď už mě z toho úplně, dovolte mi, abych se nadechnul. Dobrý, dost. Pokračujeme, máme tady tenhle deck a jak jste si určitě všimli z názvu, z miniatury a hlavně i teďka tady ze hry, mám přes 100 000 goldů, což se u mě vidí asi tak poprvý, ne, po druhý. A těch goldů je dokonce 136 000. V shopu žádnou úžasnou legendu nemáme, Inferno Draka fakt kupovat nebudu, takže dneska se zaměřím na upgradeování. Co tu máme? Rozhodně budu hodně upgradeovat. Dámy a páni, při minulém streamu, nebo co mi, jo, při tom jednom streamu, jak jsem streamoval, tak jsem otvíral draft čestku, padla mi princeska 3 ze 4 a říkal jsem, to je v pohodě, někdy rozbírám 4 ze 4. Úplně už si nejsem jistý, z čeho to padlo, myslím, že to byla crown čestka nebo nějaká taková, nebo challenger čestka, myslím, že to byla osmá výhra při Grand Challenge, tak mi padla čtvrtá princeska. Takže dámy a pánové, přivítejte první legendu na levelu 3, stojí mě to 20 000, hrozně se těším. A je to tam, přátelé, první legenda na trojice, je to princeska, je to, mám pocit, druhá legenda, kterou jsem vůbec ve hře měl, protože kdo neví, tak před nějakým tím rokem, když se hra rozjížděla, tak samozřejmě ještě nebyly legendy, ale jakmile je přidali, tak přidali Ice Wizarda a princesku. Moje první legenda byl Ice Wizard, potom princeska, takže Ice Wizardovi už, když se podíváme, tak Ice Wizardovi už taky chybí jenom jedna legenda na to, aby šel na trojku, takže jo. Lambrovi už chybí jenom jedna legenda, Graveyardovi už chybí jenom jedna legenda, Lávě dvě, takže jo. Ono to docela jde na tu trojku, ty legendy, snad to ještě bude padat, banditě, ještě dvě banditu chci dát rozhodně na trojku. Teď jsem tady s tím hnul nepříjemně, omlouvám se. Tak, pokračujeme v upgradech, takže to máme princesku, Xbow. 8000 goldů obětu, jo, aspoň budou nějaký XPčka, jinak bych to rozhodně nekupoval. Xbow je na 500. Giant Skelly ho momentálně hraju v deku jednom, je to tenhle standek. Dostane i Baby Drag upgrade. A furt tady nějak lítám z políčka na políčka, dobře. Jo, jak jsem měnil ten deck, tak bude tady nahoře, dobře, já si to vrátím takhle. Máme tady teda Giant Skellyho, Giant Skeleton jde na 5, což je paráda, že toho docela i hraju, je to skvělá karta. Málo používaná. Baby Drag, taky karta, kterou jsem doteď moc nepoužíval, ale zjistil jsem, že v nějakých decích je opravdu silná. Především třeba s Graveyardem a Poisonem a takhle. Potom první rare karta na 9, já jsem na to naklepaný jako blbec, já jsem tohle jsem sbíral asi měsíc, dva jsem si requestoval ty 3 muškety a konečně jsou tady. Začal jsem requestovat ještě když se hrál Battlerem 3 muškety, to už je zase dávno pryč, ale proč neinvestovat 20 000 do něčeho tak úžasného jako jsou 3 muškety. První rare karta na 9, parádička. 72 000 goldů, co tu máme dál, Mortar, nechci. Bombra nechci, Teslu nechci, Kanon nechci, Spear Gobliny nechci, Fire Spiritky možná, Gobliny nechci, Ice Spirity nechci, Betty taky nechci. Dámy a pánové, ty komonky už se tolik nevyplácí upgradeovat, pokud teda nehrajete. V mém případě, kdy tady mám Battlerem na 12, to určitě něco, do čeho jsem investoval ochotně, protože to byla karta, která se hrozně hrála. Teďka už se teda tolik nehraje, já ji možná nemám žádným deku, mám ji tady v jednom lávadeku, ten stejně nehraju. Ani nevím, že tady mám nějaký lávadek. Takže 70 000 goldů zbylo a já si myslím, že to je asi pro dnešní upgradeování všechno, protože, jak jsem říkal, ty komonky úplně upgradeovat nechci, je to drahý jako svině, moc jim to nepomůže a ke všemu je nehraju. Takže 72 000 goldů mi zbylo, s těma dle goldama já čekám a určitě si upgradenu něco ještě příště.
Vůbec nevím, o kolik XPček jsem se dneska pohnul, každopádně už jich mám 25 688 ze 40 000. Což znamená, že už zbývá jenom nějakých 14 400 XPček a budu level 12, no, to je úplně taky super věc, prostě hrozně se těším, až zase půjdu o level vejš. I přesto, že se asi není ani na moc těšit, pak zase ten matchmaking. Dámy a pánové, já mám karty na levelu, tak týpka level 10 skoro, jo, co se na to tak koukám, takže já bych se vůbec radovat neměl, ale to už je prostě taková moje radost. Pokračujeme, nechal jsem si to ještě na tohle úžasný video tak, aby jsem byl jednu výhru od Challenger 2, takže bych tam v téhle sezóně byl opět poprvé. Jak vidíte, tak tady nynější sezóna, tahle sezóna, 4271 je rekord, můj doživotní rekord je nějaký, nebo doživotní, můj životní rekord je 4500. Vůbec si nevěřím, že bych to nějak beatnul, tuhle tu sezónu, ale Challenger 2 dát musím, takže vezmu si tady svůj mega oblíbený bandit deck, když v něm je ta princeska na trojce. Nic novýho jsem tady asi jinak neupgradoval, ale rozhodně bych chtěl dát v budoucnu Fireballku na devítku, to je hodně důležitá věc. A Inferno ani tolik ne, potom třeba ten Lock by mohl jít taky na trojku a Barrel by mohl jít na šestku, ale to na Barrel potřebuji nějakých 45-44 epiků, takže na to prdím. Jdeme battle, jsem fakt natěšenej, říkám to už po několikátý, doufám, kdyby se zadařilo a tu bitvu bych vyhrál, tak by to bylo dneska jedno z nejlepších a nejlíp pozitivně naladěných videí u mě na kanále, protože to by bylo jakože fakt super, ale bluesteky, dámy a páni. Tady se všechno tak strašně špatně pokládá. Tohle vyšlo. Shit. Princesko na trojce, ukaž co v tobě je. Prdele. To byla taková blbost. Ogi, proč to udělal? Oh, princeska přežila hit od toho. Yes, dobrý, počkat, pojď. A jsme tu bez hitu, takže Mortar si nehitnul, je to Elite Karboši na 13, jestli má zep, tak se prosím, yes! Vypadá to dobře, nezepnul to, Elite Barboši na 13 se šli dolů. Musím se pořádně teďka dívat po jeho spelech, on určitě tam něco dalšího má, ale princeska na trojce odvádí skvělou práci. Wow, to bude bolet. Aj, no tak to zatím bolelo, jenom mě dobrý. Tak tohle už by dvojková princeska nepřežila, to jsem si jistý. Tak, co on tam ještě hraje, je tam něco logovatelného není, dobře, super. Princes, tak to už nepřežiješ, to je jasný. To už by toho přežila moc, to už by nebylo úplně real. Myslím si, že vysadí Mortar. Ale samozřejmě už ví, že mu tam položím to Inferno, takže budu muset nadhodit i třeba Goblin King takhle. O čem mluvím, dámy a páni, teďka to ještě zepnul, takže právě si vyplácal zep na případnou skármy na jeho Elite Barbary. To se ti povedlo. Já ho tam zkusím nějak vyprovokovat, jeho Elite Barbary, protože vím, že je neudefendí. On hraje i skármu, jo? Skvělej log, ten byl fakt dobrý, ale určitě po těch Elite Barbarech už zase proseklí k zepu, takže budu muset být opatrnější a prvně mu tam nadhodím Goblin Gang, ať ho zepne, a potom skármu. On se s tím Mortarem nedá pokud... Kdyby hrál Lock, tak by to bylo horší v tuhle chvíli. Oh, ne, Ogi, kam si dal ten Lock? Bože, ty seš kripl. Dobře, pokračujeme, druhá princeska už je na scéně. Bendita proti Knightovi, jo, to vypadá dobře. Nech moji princesku, stupidní Elite Karboš, Barboš, Barrel, to bylo jasný. Obě princesky ještě žijou. Tyjo, tak tady už jsem čekal, že jsem mu na té věži sundal teda víc, teď přijde nějaká skarma nebo něco takovýho. To jsem si mohl počkat na log, co? Ale dobrý, on mi na té towerce vůbec nic nedělá, já ho tady už jenom do fireballuju, takže tohle to by mělo být good game a znamenalo mi to Challenger 2, přátelé, já se z toho úplně mega na... Já jsem to zase zakřik, ty vole. Já jestli to zase zakřiknu. Dobrý, je to tam, pánové a dámové. Tak to je vřití, to musím nějak zareagovat rychle, ale já nemám čím, jestli mě teďka nějak tady dobije už, tak je to dobrý. Máme lock, dobrý. Měl poměrně nízký karty oproti mě.
zabít Karboše na 13. To mi možná taky zařídilo a zaručilo výhru. Každopádně, já bych vám chtěl moc poděkovat, že jste dokoukali dnešní video až do konce. Doufám, že vás bavilo, doufám, že to bylo bez přetáčení. Doufám, že jste dali ten like, jak jsem vás tam na začátku tak jako očůral, jak bych to jinak řekl. Takže ještě jednou vám děkuju, že jste se koukali. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně, dnešní video bylo úžasný, upgradeovali jsme, vyhrávali jsme. Mám přesně 4300, vyšlo to úplně neskutečně přesně. Já vám teda děkuju, mějte se krásně, těším se na vás zase u dalšího videa a ahoj.